6 nejlepších fotbalistů, kteří jsou bratři a aktuálně hrají profesionální fotbal. Číslo 1 vás překvapí. Reece James a jeho sestra Lauren James oba hrají na nejvyšší úrovni v Anglii. Reece je kapitánem Chelsea, zatímco Lauren září v Chelsea Women a v anglickém národním týmu. Opravdu ikonická fotbalová rodina. 5. místo Theo a Lucas Hernandez. Oba bratři oblékli dres francouzské reprezentace, ale dnes září Theo v AC Milan, zatímco Lucas se proslavil v Bayernu a nyní hraje za PSG. 4. místo Kylian a Ethan Mbappé. Jeden je vítěz mistrovství světa a jeden z nejlepších hráčů na světě. Druhý je rostoucí talent v Lille. Bratři Mbappé by brzy mohli společně ovládnout hru. 3. místo Alexis a Kevin McAllister. Alexis, vítěz mistrovství světa s Argentínou. V současnosti hraje za Liverpool. Jeho bratr Kevin je klíčovým obráncem v Union Saint-Gilloise v Belgii. Bratři McAllisterovi tiše budují silné dědictví v jihoamerickém fotbale. 2. místo Inaki a Nico Williams. 2 rakety z Athletic Bilbao. Jeden si vybral Ganu, druhý Španělsko, ale oba prorážejí obrany La Ligy rychlostí a sehraností. A na prvním místě starší bratr je již hvězdou v Realu Madrid. Mladší dělá vlny v Německu a přitahuje stále více pozornosti. Dokážete uhodnout, kdo to je?